Vyvrácená lípa zranila školáka. Děti v Rafíku nacvičovaly evakuaci a do záblatí se sletly čarodějnice. Oprava prasklého dna bazénu akvacentra, rekonstrukce smuteční síně a taky 1. máj nebo televizní zákulisí. To vše ukážeme. Vítejte u nových zpráv z Bohumína. Vyvrácená lípa zranila školáka. Silný vítr, který v pondělí 30. dubna potrápil region, skolil asi 16 metrů vysoký strom v centru města. V tu chvíli kolem procházela dvojice kamarádů. Jednoho z nich přepravil se zraněním nohy do nemocnice Vrtulník. Hasiči v kraji toho dne evidovali kvůli silnému větru více než 20 zásahů. Pondělí odpoledne. Hasiči rozřezávají na kusy vzrostlou lípu ze sokolského parčíku přímo naproti Masarykovy základní školy. Děti se rozcházely domů, když strom nevydržel nápor větru a zřítil se k zemi. Ten okamžik byli poblíž dva kamarádi. Jeden má štěstí a vyvázne bez šrámu. Druhého poranili větve padající košaté koruny. Hasiči nemuseli chlapce vyprošťovat. Asistovali týmu zdravotnických záchranářů při jeho uložení a transportu do vrtulníku. Hasiči poté lípu opatrně rozřezali na kousky. 13-letý žák školy ČSA utrpěl středně závažné poranění, zejména dolní končetiny. Do fakultní nemocnice ho transportoval vrtulník letecké záchranné služby. První pomoc mu pohotově poskytla učitelka, která vše viděla. Zasahující lékař při prvotním vyšetření zjistil na těle chlapce mnohočetné oděrky v oblasti hlavy a horních končetin. Došlo rovněž k poranění dolní končetiny. Stav dítěte nebyl život ohrožující. Mohutný strom při pádu zbrzdilo poblíž zaparkované osobní auto. Vůz jedné z místních kantorek je na odpis. Mezitím vychází najevo, že kmen lípy byl uvnitř napadený houbou. Ukázalo se, že v místě kořenového krčku pracovala dřevokazná houba typu hnědé hniloby a byla tam tak pokročilém stavu destrukce dřeva, že vlastně toto způsobilo statické selhání. Strom se nachází v parčíku Sokolů. Bylo na první pohled patrné, že je něčím napadený, nebo mohli to poznat dopředu? No, v žádném případě. V tomhle případě by to nešlo poznat, protože dřevokazná houba byla uvnitř kmene, uvnitř tohoto kořenového krčku, ale zatím ještě nevylezla žádná plodnice, která by signalizovala přítomnost tohoto patogenu. Dřevokazná houba může skrytě působit i desítky let. Stav stromu se sleduje pravidelně, sleduje se námatkově, sleduje se i jakmile se objeví nějaké příznaky, jakmile nás někdo upozorní, taky sledujeme stav stromu při běžné kontrolní činnosti. V loni na podzim a letos na jaře Bohumín vykácel na 130 zejména provozně nebezpečných stromů. Mnohonásobně víc stromů vysazuje. Za posledních 5 let jde zhruba o 5000 kusů. Půlmetrová díra v jedné z bazénových van akvacentra. Část oblíbeného vodního světa v Bohumíně v závěru dubna vyřadila na 24 hodin z provozu prasklina sváru. Městský Bospor reagoval rychle a opravu provedl v rekordním čase. Návštěvníci o víkendu, kdy je akvacentrum nejvíce vytížené, nic nepostřehli. Areál funguje 14 let. Prasklina z dálky prakticky neviditelná, při bližším prozkoumání šířky pouhých pár milimetrů. A přesto způsobila potíže. Svár, který se nachází pod schodištěm do rekreačního bazénu, povolil. Zasáhnout musela specializovaná firma. Prvním signálem to, že máme nějaký problém v rekreačním bazénu, bylo to, že nám ubývala voda. Zjistili jsme to na vodoměrech, kdy se dopouštělo daleko více vody, než je obvykle. Dalším indikatorem bylo to, že jsme zjistili, že v rekreačním bazénu pod schodištěm máme trochu písku. Písek je vlastně podložím toho nerezového dna, proto jsme zjistili, že vlastně tudy ta voda odtéká pryč. V
Prasklý svár částečně omezil provoz. Virpul, brouzdaliště, tobogán, rekreační a taky venkovní bazén se ocitly na suchu. Voda musela kvůli opravě pryč. V provozu zůstal velký plavecký bazén. Návštěvníci dostali slevu na vstupném. Opraváři dali do pořádku i několik dalších menších drobností. Ta prasklina měřila asi 60 cm. Snažili jsme se co nejdřív zajistit servisní firmu, což se nám podařilo, a celá oprava trvala asi půl hodiny. Zatímco oprava zabrala jen chvíli, vypouštění a napouštění bazénových van je otázkou hodin. Nemluvě o nahřívání a úpravě vody, aby splnila požadované parametry. Celý bazén, celé akvacentrum je v provozu vlastně 14. rok a tyto věci se běžně nestávají, ale občas se to může přihodit. Bohumínské akvacentrum je vyhledávané návštěvníky z města i širokého okolí, včetně Polska. V nejvíc exponovaných dnech v létě pojme denně přes 1000 lidí. V loni tudy prošlo více než 243 tisíc milovníků vodních radovánek. První máj ve znamení muziky a tvůrčích workshopů. Několik set lidí se 1. května bavilo uprostřed Bohumína, kam přišli za májovým políbením u kašny. Traduje se, že jeden z jejich chrličů má kouzelnou moc. Mimo to si mohli vytvořit originální láskyplné přání a nejmenší z chutí vyzkoušeli airbrush, neboli nástřik tetovaček. Hudební část doplnili vítězky pěvecké soutěže Bohumínská Superstar a hlavně Vladimír Hron. Imitátor, zpěvák a bavič si publikum získal nejen osvědčenými peckami. Tradice prvomájového políbení u vodního prvku v centru Bohumína vznikla v roce 2008 s uvedením fontány do provozu. 1. května časně ráno před 73 lety se lidé znovu svobodně nadechli. Pro Bohumín skončila druhá světová válka. Pětní akt u pomníku padlým rudoarmějcům na hřbitově ve Skřečoni připomněla desítky místních válečných ztrát na životech, vojáků i civilistů. Asi nejtěžší období bohumínští zažili od ledna 1945 do osvobození Rudou armádou. Východní fronta se přiblížila k městu, kde Němci vytvořili opěrný bod. Proti nim stálo sovětské dělostřelectvo i letectvo. Pěta doprovázela také vzpomínku na oběti nacistického pracovního polenlágru v Novém Bohumíně. Zahynulo v něm 104 Poláků. Skokem ze starého hraničního mostu do Odry chtěl ukončit život 33-letý muž z Bohumína. Jako pacient pobýval v místní nemocnici, odkud utekl se slovy o sebevraždě. Lékař alarmoval strážníky a ti záchranný systém. S mužem na místě rozmlouval policejní vyjednavač. Zhruba po hodině z prvního pilíře přelezl zábradlí zpět. Policisté dotyčnému naměřili v dechu přes 2 promile. Putoval zpátky do péče lékařů. Přes 3500 potíží registrovaných s pomocí moderních technologií. Bohumíňáci si oblíbili místní elektronickou službu hlášení závad, ať už jde o nefunkční lampy veřejného osvětlení nebo nepořádek v ulicích. Nikdy ovšem ani aplikace nepomůže. Při haváriích je nutné volat krizové či poruchové linky. Přesto to někteří zkoušejí. Poničené dopravní značení cyklotrasy. Vylomené zábradlí v rozhledně v rafinérském lesíku. Polámané mladé stromky v areálu na Faji. Závady, nedostatky, vandalismus. Bohumíňáci je 5. rokem hlásí městskému úřadu elektronicky, přes webovou stránku nebo mobilní aplikaci. Jeden způsob je to nahlásit na webových stránkách města, kde je odkaz přímo na titulní stránce nahoře, hlášení závad. Nahlášení závad je na minutu, na dvě podle toho, kde jak je to zručný. Máme mobilní aplikaci pro platformu Android. Už si do mobilu nainstalovalo několik set lidí. Takto zaslaný podnět putuje na radnici do registru hlášení a z ní se předává odborům, BM servisu a najatým firmám k řešení. Náprava tedy není otázkou hodin, ale spíše dnů. V září 2017 jste namontovali novou vodovodní baterii nad umyvadlo v koupelně. Na této baterii praskla výtoková trubka a když vodu pustím, stříká bokem na stěnu. Nefungují zvonky na chodbě. Jsem na nemocenské a v případě kontroly se k nám nikdo nedozvoní. Žádám o urychlené odstranění závady.
Vždycky mi zatrne, když vidím, že přes víkend přijde dohlášení závad, praskla mi trubka, teče mi voda, protože tohle není na službu závady, to je do hlášení pohotovosti. Závady se řeší v běžném pracovním rytmu, to znamená, člověk přijde příslušný v pondělí do práce a najde tam tu závadu. Takže se bojím, že ten člověk pak tu trubku drží celý víkend a pořád čeká, že mu někdo přijde a to nepřijde. Například v bytových domech bývají krizové a havarijní linky uvedené zpravidla na vývěskách. Zveřejnění na internetu pak využívají skoro všichni. Dodavatelé energií, město, BM Servis neboli technické služby a pro svůj bytový fond také stavební bytové družstvo. Nabádám občany k tomu, aby využívali tu službu závady k těm dlouhotrvajícím závadám, těm, které se dají odstranit třeba do týdne, ale když jsou v krizi, tak je třeba hlásit pohotovost. Nejčastěji jsou to černé skládky, vyvracené dopravní značky, poničené dopravní značky, nesvítící lampy veřejného osvětlení nebo výpadek celého bloku osvětlení. Jestli my máme jednoho člověka, který má na starosti všechny chodníky, jednoho člověka, který má na starosti dopravní značení, tak on by musel být v terénu prakticky pořád, protože každou chvíli dojde k tomu, že nám někdo, nějaký vandal nebo při nějaké autonehodě něco poškodí. Jsme tedy rádi, že nám to občan nahlásí, my tím pádem o závadě víme. Závady menšího rozsahu lze odstranit zpravidla do 48 hodin. Ne všechny potíže, ale vyřeší město a jeho složky. Třeba na poničená značení krajských silnic může jen upozornit, protože nejsou v jeho majetku a dobu k opravě tudíž neovlivní. Natáčej videa z dění ve svém okolí. Ukaž nám akci svýma očima. Pochlub se unikátními záběry. Videa v délce do 2 minut nám pošli prostřednictvím své online úschovny dat na e-mail. Ta nejlepší videa odvysíláme. Všechny B-reportéry zařadíme do slosování o zajímavé ceny. Podmínky účasti najdeš na našem webu. Staň se B-reportérem Bohumínské televize. Park Petra Bezruče s novou generací odpadkových košů. První kus nechal radniční odbor životního prostředí nainstalovat u vstupu ze strany od gymnázia. Oproti jiným košům na smetí má tento 2 nádoby. Do žluté patří výhradně plasty a do zelené směsný odpad. Pořizovací cena jedné sestavy je s instalací 8,5 tisíce korun. Bohumín jich objednal 15. Budou v parku, u Bosporu i na Faji. BM Servis pro vývoz nových košů přepážkou upraví korbu s vozovým auta. Stará okna dosloužila, nahrazují je nové kusy. V památkově chráněné historické budově radnice probíhá poslední etapa rekonstrukce, tentokrát ze strany od kostela. Okna jsou znovu kastlová, dvojitá. Výměna postupuje rychle. Dělníci už mají naskoušenou z minulých etap. Práce na 2 dny v závěru dubna omezily provoz evidence vozidel a řidičáků. V podobné situaci bude úsek občanských průkazů a cestovních pasů, pravděpodobně 24. a 25. května. S výměnou oken se pojí oprava fasády, včetně spárování. Naváže na vyčištění režného zdiva, k němuž došlo na jaře. Televize, jak ji neznají. Děti z mateřinky ve Skřečoně zavítali do Střižen a studia, kde vznikají nejen zprávy z Bohumína. Odměnou za procházku do centra města jim bylo setkání s pohádkovými postavičkami. S pomocí blue screenu neboli počítačového klíčování je měli doslova na dosah. A díky televiznímu kouzlu někteří dokonce zmizeli. Práce s kamerou, střih a vůbec výroba zpráv a pořadů zajímala ještě podrobněji žáky 2. stupně Masarykovy základní školy. 2. rokem tam funguje společenskovědní kroužek. Schází se 2x do měsíce a zajímá se o ekologii, samosprávu i média. Stolní hokej a zápasy plné napětí. Do Bohumína zavítal 4. turnaj aktuální sezóny Šprtec Tour. Dorazilo 55 hráčů ze 6 klubů, například ze Vsetína, Dobré nebo Frenštátu pod Radhoštěm. Nejmladší z nich chodí teprve do školky. Domácí hráči biliard hokeje TJ Sokol Bohumín bodovali. V soutěži mladších žáků dosáhl na 1. místo Aleš Padělek. Stříbro má Vojtěch Pavlov a bronz Dominik Vozár. V ženách vybojovala 2. příčku Renáta Mičková.
V celkovém hodnocení obsadili Bohumínští v tomto kole 4. místo. V mateřské škole hoří, z okna se valí hustý dým. Oznámení, kterým začalo námětové cvičení v mateřince Rafík v Novém Bohumíně. Uspořádala ho ve spolupráci se spolkem dobrovolných hasičů v Kopitově a Českým červeným křížem. Děti si vyzkoušely bleskovou evakuaci, únikové cesty a jak se v takové situaci chránit. Stačilo odjistit a dýmovnice spolehlivě vykonala svou práci. Patro mateřinky se rázem ocitá v husté bílé mlze. O pár vteřin později je evakuace v plném proudu. Na mětném cvičení byl požár jednopodložní budovy, objekt pro zhromažďovací účely, takže děti. To znamená, průzkum je nasadit maximální počet sil a prostředků, co nejrychleji najít osoby a vyvést je z zakouřeného prostoru. To je jednoznačně přínosné v tom, že děti ví, co mají dělat, že nebudou zmatkovat, že ví, jak budou reagovat, že ví, kterým východem mají odejít. Samozřejmě nejenom děti, ale taky paní učitelky měly přesné instrukce k evakuaci, takže měly možnost si to vyzkoušet na ostro. Většina ze skoro 70 dětí je mimo potenciální nebezpečí. V objektu ale zůstává 5 školáků a s nimi učitelka. Hasiči musí prohlédat třídy, osoby najít a evakuovat. Učitelé byli dobře proškoleni, věděli, že mají mít děti při okně připraveni, aby mohli dýchat čerstvý vzduch. Jsme provedli evakuaci osob pomocí mokrých ručníků, aby jsme děti neintoxikovali kouřem. Děti, které tam zůstaly, byly ku podivu v klidu. Já jsem se snažila teda uklidňovat a šli jsme k oknu, aby se nadýchali, protože jim vadil samozřejmě ten kouř. A říkala jsem jim, že teda vyčkáváme na příjezd hasičů, kteří nás určitě zachrání, že najdou nějakou únikovou cestu a bude všechno v pořádku. 5letý Fabián ze třídy medulínků prokázal velkou odvahu. Vyzkoušel si dýchání kyslíku prostřednictvím masky a transport na nosítkách až do sanitky Karvinského červeného kříže. Mi se nejvíc líbilo, jak paní učitelka řekla poplach a my jsme utíkali hned ven. Přivezli sebou hasičskou, jak se to jmenuje, stíkačku. A co mají hasiči na sobě? Uniformu, přilbu a někdy, když jdou k ohni nebo ke kouři, tak i dýchaťák. Děti i učitelky se na evakuaci připravovali dopředu. Trénovali, jak se v takové situaci zachovat. O samotné akci školáci nic netušili do poslední chvíle. Cvičný zásah v mateřince trval pár minut. Pro hasiče je v reálu specifickým. Počítáme s tím, že musíme projít veškeré prostory, takže musíme projít všechny prostory, děti se můžou schovat pod postele, do skříní, takže počítáme s tím, že ty děti se leknou toho kouře a začnou se schovávat. Plakala nám v podstatě jedna holčička, ale to je opravdu hodně malinká, tam má teprve 3 roky, jinak ty větší děti reagovaly. Sice vystrašené byly, ale paní učitelky to zvládly bravurně uklidnit, takže myslím si, že v perfektní. Cvičením školka doplnila projekt S mámou a tátou bezpečně. Program plný úkolů s preventivní tematikou hasiči a strážníky nabídla druhým rokem. Kdo nám pomohl? Hasiči! A co mi jako poděkování udělá? Smuteční obřadní síň ve Starém Bohumíně dostane po letech nový vzhled. Práce na venkovní fasádě a střeše probíhají od půlky dubna. Město za ně zaplatí 8,5 milionu korun. Obřady zde kvůli stavebním pracím probíhají v omezenějším režimu. Pohřební služba nabízí termíny po individuální domluvě s klienty i dělníky. Jindy tichému místu teď velí stavební ruch. Strhnout staré oplechování střechy nad hlavním sálem, jedna z prvních položek na seznamu prací. Proběhnou práce na kompletní obnově obálky budovy, to znamená nový obvodový plášť a nová střecha. Kompletní obnova střešního pláště a to znamená, že veškeré stávající vrstvy my odbouráme až na střešní nosní panel. Poté vlastně provedeme skladbu kompletně novou.
Obvodový plášť je provětrávaný, to znamená, fasáda je tvořená roštem, mezi který vložíme tepelnou izolaci a následně na ten rošt se kotví desky, fasádní desky, v našem případě z cementovláknitého materiálu. Zatím jsme tuto technologii nepoužili, pouze v menší míře na některých objektech věžových domů při vstupu. Fasáda je technickým oříškem. Na řadě míst je narušená, jak dokládají praskliny. Místo posledního rozloučení funguje i v průběhu stavby. Pohřby se vyřizují. V provozu je kancelář, smuteční sál, zázemí. Nicméně podmínky jsou stížené a termíny pro konání pohřbu omezenější. Máme štěstí v tom, že teď těch 14 dnů bylo těch pohřbů fakt málo. Oproti toho prvního kvartálu toho ubylo. My jsme měli tento týden v obřadní síni pohřeb jeden, nebo budeme mít zítra, minulý týden jsme měli dva, ale jindy jich máme třeba 10-15. V této fázi zkouší pohřební služba se stavební firmou ladit termíny obřadu individuálně domluvou. Výběr je nicméně složitější. Někteří proto volí smuteční síň v Dolní Lutyni a v Rychvaldě. Stavební práce omezí provoz smuteční síně vlastně od počátku až do konce, protože vždy svým charakterem naruší provoz a zhruba od poloviny dubna, kdy stavba začala, stavba dále omezí tu smuteční síň nebo její provoz až vlastně do poloviny září. Termín se může o několik dnů či týdnů protáhnout. Prostranství před obřadní síní také dozná změn. Dostane novou zámkovou dlažbu, přibydou lavičky a zeleň. Staré květináče a zítky zmizí. Reliéf, kterým si Bohumíne připomene z té výročí vzniku Československa a 88 let od návštěvy prvního prezidenta, se dokončuje. Snímky jsou z ateliéru akademického sochaře Jiřího Fingra z Olomouce. Vrchní části prostorové pamětní desky vévodí podobizna Tomáše Garrigua Masaryka. Pod ní bude jeho citát. Lid potřebuje pravdy a poctivosti a proto buď především poctivý každý sám k sobě. První prezident samostatného Československa Bohumíne navštívil 6. července 1930. Nový reliéf najde místo na fasádě B budovy radnice. Odhalení pamětní desky Bohumín chystá na 8. července. Vítání nových občánků, manželská ano. Ročně se jich v obřadní síni radnice odehrají desítky, jenom ne teď v květnu. Až do konce měsíce probíhá její rekonstrukce. Z původního interiéru nezůstalo skoro nic, včetně obložení a parket. Dělníci pokládají novou podlahu, instalují nová světla, plošné ozvučení, klimatizaci. Místo dřevěné přepážky oddělující kancelář matriky budou čtyřkřídlé prosklené dveře. Jak ukazuje vizualizace, interiér se zásadně změní. Bude modernější, včetně detailů a nového čalounění židlí. Svateb je v květnu minimum, případné se po dohodě konají v náhradních prostorách. Aerobiku se školáci neztratili. Rytmická muzika, kroky a nakonec celé sestavy. S tím si žáci prvního stupně poradili. Soutěž pořádala základní škola na třídě doktora Edvarda Beneše. Dětem předcvičovali zkušené lektorky a vybrat nejlepší, kteří postoupili až do finále každé ze tří věkových kategorií, nebylo snadné. 8 medailových míst obsadili žáci pořádající školy. Jeden bronz putuje do Skřečoně. Nejlepšími byli Adéla Fonty, Nela Mihoková a Kateřina Nogová. Centrum Bohumína po roce znovu jako závodní dráha. 22. ročník běhu ulicemi města, závodu pro celou rodinu, přináší atletický klub spolu s partnery. Poznač si do kalendáře úterý 8. května. Postav se vesele na start a získej některou z věcných nebo finančních odměn. To vše na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v centru a v přímém televizním přenosu. 8. května od 10 hodin. Podrobnosti hledej na webu ak-bohumin.cz. Mediálním partnerem akce je televizní informační kanál. Čarodějnice měly v noci z 30. dubna na 1. května rej. Filipojakubská noc je přilákala třeba do nejvýše položené části Bohumína, do Záblatí. Místní tam tradici obnovili v roce 2005.
Aby byla hlavně pro děti zajímavá, upravili si ji k obrazu svému. Spolu s čarodějnicemi se na scéně objevila zimní Morana, která skončila v plamenech. Čarodějnice nelítají jen tak halabala a zvlášť ne o Filipo-Jakubské noci. U mateřinky na Pískách se proto ukázněně seřadili a vyšli s pořádným halasem do ulic Záblatí. Kdo můžete, posaďte se, kdo nemáte místo, postojíte a všechny děti volám za mnou tady na parket. Sraz je v Sokolovně a se zázemím, jak se patří. Venkovní posezení, dobré jídlo a pití. Klasickou nabídku doplnila polní kuchyně Ironkladu nejen s gulášem, a že chutnalo. Děti vzali útokem hlavně atrakce, nafukovací hrad a autíčka. Nechyběly ani soutěže. Přestože poslední dubnový den byl větrný a na většině území Česka hrozilo riziko požáru, tady si pálení čarodějnic mohli dovolit. Záblatí povolali do akce dobrovolné hasiče. Paní Zima díky nim definitivně skončila na hranici a jaru odteď jeho vládu už nikdo nevezme. Spolu se Sokolem, Záblatí a hasiči patří k organizátorům škola a komise pro městskou část. Letos se přišlo pobavit několik stovek lidí. Výborně, krásně jsme si vás prohlédli, že jste se na pěti zrovnali. Disco, art a další disciplíny. Moravské zemské kolo celostátní taneční soutěže znovu hostí Bohumín. V hale Bospor v úterý 8. května od 9 hodin. V okolí sportovní haly počítejte s větším množstvím aut a složitějším parkováním. Konec druhé světové války v Evropě připomene pietní akt v úterý 8. května, den státního svátku. Setkání se odehraje před hlavní budovou radnice, u pamětní desky osvobození Nového Bohumína. Začátek je v 9:30. Čerstvé potraviny a výrobky regionálních producentů. Za dalším Slezským rinkem se vydejte na náměstí před radnicí ve středu 9. května od 8 do 16 hodin. Vstup zdarma. Losování tomboli v 15:30. Den matek a také babiček připomene Centrum rodiny Bobeš zvláštním programem. Ve středu 9. května dopoledne v herně v Nerudově ulici. Součástí akce je propagace kampaně Dejme dětem rodinu. Za country odpolednem pro celou rodinu se vydejte do Záblatí. Venkovní posezení, obékání buřtů, dětské soutěže a workshopy. Zahrají country folkové kapely v Chill Atu a do pohody. K3 zve k Sokolovně v sobotu 12. května od 15 hodin. Oblíbený lidový blaší trh je zpátky. Jarmark na hranici navštivte v neděli 13. května na bývalém hraničním přechodu u Starého Bohumína. Akce začíná hned z rána. Pořádají sousední polské Křižanovice. Po zprávách dnes soutěžíme, a to nejen o plavenky do akvacentra a lístky do kina. Sledujte pozorně nový díl magazínu Kdo ví, odpoví. Už za chvíli. Ze zprávy je to všechno. Děkuji za pozornost a na viděnou.